Jo, ty jo. Multidollar company, ty jo. Kolik? 8-9 let stará hra. Damn, you fine, baby. Hey, dude, what's up? Jako jo, no. Takhle jsem hrál Call of Duty, no, jakože ty jo, že jsme měli zaplay Fulbright, to bylo fun. Všechno krásně vidíš, ty jo. Jasně, to, protože tohle to. Seru na padák. Au. Padák si nechám na důležitější situaci. Ale to je taky věc, počkej, já musím vypnout window cup. A... Ne, fuck, ne tady ten window cup. Tady ten cup. Tady ten se nastavit. A tady to šoupnout, teď to vidím, tyjo. Do čeho jsem to přišel? Myslím, že se to pauznulo. Co je ten Dead Eye vůbec? Jo, jasně. Ale to protože GameCap chvíli trvá. Jo, já nemůžu... Prš, co? He? Jo, takhle! To je hustý. Akorát nevím, jak to teda funguje. To pořádně nefunguje. Nějaký rozbitý. Jak jakože, jak to prostě označení, to nefunguje. Já nemí... Ne, to bude pomalý. Fuck. No to je vela nice. Taknout ještě další Discord meanwhile, když někam dopadnu.
nepoustuje se. Teď se to pauznulo, to se děláš prdel. Ty vole. Dobrý fail. Nice. Mám se snažit přistát, tyjo. Tyjo, ne, jo, musím, to bude lepší, než... Jsou vidět auta aspoň? Měli by vidět auta, ne? Je nějaký auto. Oh, nice. Jo. Přesně. Jesus. Ach jo. Takhle někam dojet, tyjo, to je zase diskovedr. Až jsem na LSD. What's up, homie? Hey, look. Chop got stay around your crib for a while, homie, that's cool? Yeah, man, it's cool. Shit's the best place for him anyway. Ha! Like it ain't nobody out there gunning for your black ass. Bullshit, nigga. Just take care of it, man, alright? Alright, I got you, dog. Já vidím, že si ten waypoint mám nastavit, ty vole. A pohodě, tak jo, nastavím si ho. A, ne, tam, tam. Penis. Nějaký dobrý auto, please. No, teda lepší auto, please. Come on, brother. Money rain. Myslím, že se poserete přesně, když tam dojedu, tak ty. Oh yes, Beyblades. To bude těžký. Oh, oh. Takže ještě mám Franklina, no, jako... Ne, já jsem nechtěl... Ho! Dobrý. Ne! Ne! Já mám zničený auto. Ty vole, všichni mají zničení. Okay. Oh, very low gravity. To je nice, s tím engine speedem. Počkej, pojď, co? Co?
Co? Proč se znáším? Proč jakože mám, proč jako jdu nahoru a ne... Ah! O, díky. Juč. Ne. Nezatáčí dejte auto, nevadí. To obědu. Wait. Tam musím jít zepředu? Fuck. A teď, jo jasně, to je tady ta mise. Jo jasně, já musím. I am his mentor. I am so proud of you. What do you mean, a mentor? Don't worry about that. Okay, so what you got for me? James DeSanta. Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more Gizzo. Damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments. Huh? Just go and get it. Wait. The house is Hampstead. Eclipse. It's an SUV. Some Rockford Hills daddy boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? I got you. Don't worry about it. It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in law school, huh? So, Mr. Kenneth, where's the finance? Okay. To byl hodně interesting turn of events. Pane, že tam pojedu zrovna s Michaelovým autem. A já jsem potat. Já mám řídit. A ty vole, najednou novej svět, ty kráso celý. Fuck. Jsem se vydíval na cestu. Tady přikáží ten... Dobrý, ještě že mám Franklina. Cheating. Aspoň mi všechno uhne, to je nice. To je dobrý efekt, tohleto. A ty lagy. Já jsem dobrý. Já jsem toho měl využít, já jsem mohl. Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say that. Jsem duch teď. Mr. DeSanta, Mr. DeSanta. Fuck. Jsme duchové, jak mě viděl. Jak mě slyšel vůbec? On mě nemá slyšet, když sem jenom tak přelezu. A tam můžu normálně projít. Co? Jo, já... Tohle to bude dlouhý. Jo, on to zmizelo. OK. Nice. Teď by tu měl být Wait.
To je hodně velká náhoda. Tady od něj odejdu. A, teď se neprotáhnu. Ne. Frank. Já nemůžu. Jo, střílet můžu, ale nevím kam. No tohle to nevím, jestli pásnu, no takhle. Když on vystřelí, tak je to instantně konec. Já nemám granáty nebo něco, tyjo. Kdybych měl něco rozumnějšího. No, to má tak minigun. Fuck! To se bál, že to odletí na mě to auto, tyjo. Jsem ho mohl střelit v tu chvíli, ale... Strach. Tam šel. Tam šel. Život, počkej. Teleport everything to player. On zmizel. Asi no. Zní jak Worms vyloženě. Protože je to proporcionální voting. Spinning pets. Jesus. J-Dog? Oni jsou skripnutý. Ale proč mi to teda failnulo? Full a... Tak to musím počkat, ale... No to musím počkat, než to skončí, protože nemůžu vlízt do auta. venku už to probíhá. Oh. Já jsem dostal, co to bylo, kanistr? What? Prostě ty procenta, co tam jsou, jsou ta šance na to, že to vyhraje ten vote. That's a 9mm semi-automatic. Dobrý záběr. Look around. You just keep driving where you're going. Hey, come on, man. This was a repo job. Guys behind on the fucking note. Unlike all, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit. Easy. You're working a credit fraud.
Mě to zaují s Michaelem. Kam mě to hodí? A. Ah. Nice. Co? Jo, Portal Guns. Ono je to... Hey Simeon, I got the ride, man. I'm coming back. Yeah, if you actually bring... Yeah, if you actually bring the... Je škoda, že oni se snaží otočit, no. Kdyby je to otočilo instantně. No chaos? Oh. Počkej, ale proč se staré snaží jet pozadu? Pro některý. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer, dawg, by the name of Simeon Yatarian. So this businessman, he look legit to you? Look, man, this is just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yatarian, we'll work this out. That the place? Yeah, this the place, man. Oh. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds. Jedno teď. Časomíra je no chaos. Franklin! What the fuck are you meta effect. Mr. Sammy. Get scammed. It's not exactly how it looks. I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. You motherfucker! Simeon Yatarian! Nejlepší moment na no chaos, ale teď mě něco posere instantně. Ne, dobrý. Nice. You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth $5,000 a month to you? You fucking racist! I'll tell you something. This thing's gonna need some serious bodywork before it's worth $5,000 a month. Kdyby odklouznul. Škoda, že to je skript. Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house? I don't know. That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit. Don't make me have to come back here. Teď to je funny věc. Jsem nikdy nevěděl, že to je interactable. Proč nemám větší gun teď? Ale ono se s tím dá interaktovat, to můžeš stáhnout dolů celý. Jako... to bylo docela zajímavý, no. Zrovna za blimp, ty jo. To RNG, že zrovna jako... O! O! Pojď sem. Fuck. Fakt všechno bude takhle odjíždět daleko ode mě. Sorry, pal. Nice. Musím někam schovat radši, ale...
to jak jsem přežil. A ty jsem to přejel, ty jsem nekoukal, kde jsem. Co? What the fuck? Taky nejde PPS. To je dobrý fov. To se nedá odhadnout. Myslím, že jsou ještě kus od něj. What the fuck? No. To je hodně weird. Jesus, co? Proč je to tak dlouhý? To právě nejde, já jsem to zkoušel. Ne. Počkej, já... co tam mám? Fak, sedem na to. Co? Já... What? What? Co? Počkej, to je yoga hned. Ne, to nemůže být yoga, ne? Ale chci jak Max Payne, takhle. Nevím proč. That drink you offered, that's all. I wasn't really serious about that. What? You're here, whatever. Sit. You're not gonna rob me again. Man, I never robbed you. That was just a repossession. Okay. You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you? Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself. Look, I'm retired. Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset? You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive. That makes me the right age. You look like a good kid. But if you want my advice, give the shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately, and maybe, just maybe if you're lucky, you become a three-bit gangster.
It's bullshit. Go to college. Potřebujeme dostat trošku víc lidí. Get paid for it. It's called capitalism. So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself. Čekaj, to mě zabije. To mě zabije. Was a guy dealing with pests. I guess I never saw myself as just a fucking pest. Well, and today's lesson's all about humility. Combo time. Tomorrow we try a training. Tak mě zabijete tak jako tak ani spíš. Nice. So that's why you here in Vinewood. Dostali jsme airstrike. Aspoň máme televizi. Oh. Jo, jasně, už jsem to bylo. Don't ever have kids, to je dobrý nápad. A já stejně umřu na Blade Hungers. Gravitace! Začal hořet. What? What? Ne. Ne. Ten gun tam náhodný. Jo, nic omeny. Drive-by. Disable random direction. Mě to nezatáčí doprava. Okej. Okay. Ono to nezatáčí celkově teď, jakože teď mám to docela jedno. Nevím, jestli to jde dát. Because I can still teach you a thing or two. Maybe help you open the door to all the joys that boat related to parenting issues. Hey man, we're gonna need some body work done. So I'm gonna help you get this boat back, right? That you are, my friend. Nah. Fuck. iPhone phone. Picture. The fake. No ne, ne to crashne, shit. Že drží v ruce ten gun. A to nebyl fake crash. Ach jo. Ne, no. Musí být každou epizodu minimálně jeden crash. A než se to celý loadne, tak můžu zatím označit ten... Co? Jo, já nemám puštěný prohlížeč. Se fakt loaduje takhle dlouho prostě.
Už to vidím, jo, už dobrý. Je fake loading efekt, tyhle to nějak škrt. To není tolik náhodný to světlo. Prne na začátek té mise, nebo mimo tu misi. Ach jo. Hey, I'm good for the money. I always pay my dues. Okay. Vy jste se rozhodli mě náhodou tyjo, z nějakého důvodu waypointnout, tak to prostě hodím. Že to určitě se jen tak random traffic. Jo, takhle random. Aha. Jo, takhle. To se bude jako střídat. Jo, to jenom bylo opožděný, ale to je... Oh. Dobrý kár. Oho. To je fucking... Je to klasik nebo ne? Ne, to je nový furt. Ale jsou randomy tuněný, to je nice. Wait, co? To je multiple? Co? To jsem v singlu nikdy neviděl. Někteří, to jsou auta i z multiplayeru, no? Se tady spawnujou, asi. Skipnu cutscénu, nebo ne? Neviděli jsme ji celou, jakoby. Viděli jsme tak... tři čtvrtě toho. Okej. Okay. Kam se spavnili? Už jsme 4 stars. Innocence is illegal! To bude fun. Když si prostě rozhodneš dát chill, víš co, lehneš si konečně na to lehátko prostě. Ještě do toho přijde nečekaná návštěva. Ta voda. Oh shit. Jazzy, tyjo. Jako to bylo otázník, víš co, právě proto. Jo no, klon a šlapka. To byl se mě pík jako no, tyjo. Chat se sekl? Lepší.
to college. Then you rip people off and get paid for it. It's called capitalism. What I saw the other day was like when the corp briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right? What you saw the other day was a guy dealing with pests. I guess I never saw myself as just a fucking pest. Well, tohle hádka, jak je prostřílený, ty jo, ta krev tam. Krásný. Training, what? I was just lost in an 80s movie fantasy. Yeah, I can see you spend a lot of time there. As much as I can. So that's why you're here in Vinewood then, right? Maybe I'm here because I'm just an idiot. Thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth. Jesus, man. You a good time, you know that? I tell you what. Least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. It's not too far from here. Let's go. All right, man. I'm following you. Autopilot. Let's take a man in this car. Já nemůžu nic dělat. On střílí po těch policajtech. Oh. Hey, Jim. I'm going for a drink. Dad, shit. I need our boat going down the Western Highway. It's been stolen. Huh? What? The yacht's been stolen? I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but... Oh, vytáhni tu pistol. Jesus. Change of plans. Já jsem křivej. Ty kráso, čo jsem dostal jako hlavu. To nevyšlo, no. Don't ever have kids. Hey man, look, if I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had both kids. To by bylo lepší auto, ale tyjo, sakra. Akorát to nemá sundovací střechu, no, to je důvod, proč jsme to failnuli. Kdyby to nemělo střechu, tak to určitě funguje. Jink, Amandy Carr, tyjo, nemám rád. Shit, motherfuckers would be lucky to sit in the bathtub. Shit, things that desperate, huh? Oh, but, you know, shit, I was making a point. Apologizing, self-deprecation. I know it well. Yeah, man, ooh. But shit, where the boat at? Little ooh. Shit's been hijacked. They're somewhere on the Western Highway. Yeah, so these bookings, these stuff. About my boat? Yeah, I am. But you can always buy another boat. Yeah, tell my accountant that. Man, you can always get credit for one. Hey, man, oh. Let's get some body work done. Babe, you come repo it? No, thank you. All right, homie. I ain't your homie. I'm someone you want to impress. Really? I thought you was retired. Why the fuck do I want to impress some slipper wearing motherfucker? Because drunk, to piči. To nejde udělat tam, jestli budu drunk. Já to jako ne. To si tady klidně postojím, to máte smůlu. Scam fucking. To prostě nejde udělat. To není šance, na to nemám jakože to nejde proti tomu bojovat. Ne asi. Jako a to, takhle mám závodit s něčím. Oh. To by bylo funny, kdybych jako neměl zrovna drunk a jel jsem za tím kamionem, to by bylo funny. Škoda. Super stunt. Jsem počká aspoň chvíli, než prostě ho budu muset. What the fuck? Vela gun smoke. Dojet asi snad, doufám. Ty vole, to se nedá do piči. Nice. Can't tie my shoes. Franklin zakopne, až bude skákat.
what we about to do. I'm gonna get you close, and you're gonna go board that thing. All right, man, shit. Fuck it, let's move. All right, I got a piece in the glove box. They give you shit, I'll take them out. All that's cool, man. You shoot with one hand and drive with the other. But my motherfucking concern is I might miss the jump and fall in fucking traffic. You said? Oh, fuck this! Oh, crap! I can't wait to stop it, you fuckers! Gosh! Yeah! This is gonna kill me. Fuck, kid. Shit! Get him off my ship! Knock the engine! Shit! Fucking engine! Hey, stop throwing assholes at me! Co? A to není ani fake teleport, tyjo. To mě se nefailnulo, no, i kdyby to byl fake teleport. Tohle to bude dlouhý, tyjo. To je pain. Tomu mám jako věřit. Invincibility. Dvakrát timer speed, ale do toho, no to není zrovna jako optimální. Já to vyhodilo. Oh. A teď si můžu hejbat, předtím jsem snad nemohl vůbec hejbat, tě. Hey, what we about to do? I'm gonna get you close, and you're gonna go board that thing. Alright, well, shit. Fuck it, let's do it. Alright, I got a piece in the glove box. They give you shit, I'll take them out. All that's cool, man. You shoot with one hand and drive with the... Oh, fuck this! Yay! Nah. On ten limit nemá, mi ujede. Ach jo. Oh, damn! There it is. That's my boat. Your boat's in a fucking hurry. Yeah, well, we'll catch him, bitch. Shit! Hey, what we about to do? I'm gonna get you close, and you're gonna go board that thing. No, počkej, já neuvidím. Let's do this. Piece in the glove box. They give you shit. They give you shit. All that's cool, man. You shoot with one hand, drive with the other. Free break boosting. To dojedu ještě. Jeď rychlejš. To už nejrychlejš nejde, nebo co? Oho. Ne, já teď nemůžu. Teď musím opatrně. Skákej. Všichni snaží brzdit, Stefan. Kiflam. Fucking... Ne! Jeď. Brake boosting je fajn, ale... Ty NPCčka neumí... Slidey beds. A nech němu nějak přilepenej. Ty kráso.